Da dam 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 dam. Poutníci online. Tak světlo vašim krokům, poutníci. Řekneme si, v dovednostní zkoušce je pár čísel, které byste měli znát. Jsou to takzvaná tísňová čísla. A tím se rozumí, když je nějaký problém, nebezpečí a podobně. Je takový číslo, který je centrální pro všechny, takže kdybyste náhodou nevěděli, jak ji použít, nebo jste byli v cizině, kde to je jiný, tak v celé Evropské unii funguje číslo 112. Tam, když se spojíte, řeknete svůj problém, tak vás potom přepojí na nějakou jinou linku, na hasiče, na policii nebo tak, a vy jim to tam odvykládáte znova. Takže proto je dobrý znát všechny ty ostatní, ale tohle je takový záchranný pro celou Evropu. Číslo 150, 150, to 0 je jako rybníček, ze kterého hasiči čerpají vodu, tak to je, když je nějaký požár. A není to ale jenom při požáru, ale je to i když třeba unikne nějaká nebezpečná látka, nějaká chemie do řeky, nebo prostě se vám převrne obrovská cisterna chemie na pole, tak je to rozblbí a řeší to i hasiči. Nebo třeba vyproušťování z aut, ty velký bouračky a tak. Pak je číslo 155, ta pětka je jako invalidní vozíček nebo jako zlomená noha. Podle toho se to dobře pamatuje a to jsou samozřejmě veškerý úrazy od malých po velký. Asi není dobrý volat záchranku ve chvíli, kdy si spálíte záda, ale ve chvíli, kdy na sebe zvrhnete velkou konvici s horkou vodou, a tak to problém je. Jo, nebo taky popálení, samozřejmě elektrickým proudem nebo ohněm a tak, tak to je blbý. A ve chvíli, kdy je to velký, volejte záchranku. Číslo 155. Pak mám poslední číslo z těchto krizových linek, který je nutný splnit v tomhle bodu, a to je městská, to je policie, která se dělí na dvě, ale nás zajímá hlavně to 158. To jsou takové ty věci, kde fakt jako jsou velký krádeže, vrahové a různý vloupačky, co je tam mohlo být ještě prostě. Když třeba uvidíte i někčí stříkačku na zemi, tak ji rozhodně neberte vy, zavolejte tam, popište, kde to je, a oni ji zlikvidujou. Ve chvíli, kdy jsou to prostě jakýkoliv trestný činy nebo různý velký nehody nebo prostě jako usměrňování provozu, když vidíte, že jsou prostě semafory totálně nefunkční, tak je dobrý zavolat policii. A jsou tady kvůli vám, nejsou tady, aby vás trestali, když jste řádní občané, což správný poutník je, ale jsou tady pro vás. No a pak je číslo 156 a ty jsou, to je takzvaná městská policie, a to je třeba, když někdo ruší noční klid, tak to není potřeba vysílat tam lidi, těžko oděnce a tak, tak ty jsou k tomuhle, nebo když někdo znečišťuje veřejné prostranství, tak to řeší. Vlastně i ty injekční stříkačky, tak to jsou taky oni právě. Tak to je lepší volat asi tyhle ty lidi, ale oni si to předají, tak. Nebo když jste svědkové nějaký násilí nebo tak, tak, nebo opilci obtěžující, tak typicky řeší městská policie. No a my tady máme ještě jednu věc, protože v poutnících, když se vám něco stane, tak není hnedka nutný volat policii. Třeba se ztratíte na výpravě, což by se dít nemělo, ale kdyby náhodou, jo. Nebo třeba si vzpomenete, a já jsem vlastně zapomněl, že nepřijdu na sraz na výpravu. Mami, co mám dělat? Máma řekne, vyřeš si to sám, když si na to zapomněl. Tak takový tísně číslo je na kterýhokoliv z vedoucího. Takže si zapamatujte aspoň jednoho vedoucího, nejlíp prostě na mě, na hlavase, nebo kdo bude hlavas po mně. Ale kterýkoliv vedoucí, který je aktivní, tak už vám dokáže pomoct. Ty čísla máme na sebe uvedený na webových stránkách oddílpoutnici.cz, tam si dáte zajímej se oddíl a čísla na vedoucí, nebo oddílpoutnici.cz/vedoucí. No a pak je určitě dobrý znát i telefonní číslo na aspoň jednoho, nejlíp oba svoje rodiče, protože ty vám taky samozřejmě pomůžou, tak to si zapamatujte. Když budete znát všechny tyhle čísla, tak je řekněte, k čemu se používají, a máte splněný tenhle bod v nováčkovské zkoušce a je to super.
A určitě si všechny tyhle ty čísla zaznamenejte, což znamená zapište do svého poutnického zápisníku, ve kterém máte tuhle zkoušku.